Pokud mě sledujete již nějakou chvíli, tak víte, že mám rád horor a děsivé věci. A creepypasty jsou jednou z nich. Creepypasty jsou krátké hororové příběhy psané lidmi po celém světě a často jsou překvapivě kvalitní a dokáží i pořádně vyděsit. A právě proto si teď ukážeme top 5 creepypast. 5. místo. Ben Drowned. Herní creepypasty se staly kategorií sami o sobě a tou stále nejznámější a mojí nejoblíbenější je Ben Drowned. Příběh se odehrává kdesi v Americe a vypráví zážitky kluka, který si pořídil podivnou cartridge se hrou Legend of Zelda Majora's Mask, na které našel již použitý save file. Hra ale postupně začne vypadat zvláštně a poškozeně. Tvůrce creepypasty toto celé popisuje realisticky a z vlastního pohledu a na svůj YouTube kanál nahrál několik videí jako důkaz toho, co viděl. 4. místo. 1999. Creepypasta s jednoduchým názvem 1999 se točí okolo staré televizní stanice, o které píše bloger Elliot, zatímco se snaží zjistit co nejvíce informací o této stanici. Z toho, co si pamatuje, věděl akorát, že se jednalo o zvláštní a dosti nekvalitní stanici mířenou na děti, která vysílala každý den pouze pár hodin a obsahovala pouze pár seriálů. Jedním z nich byl seriál Booby, který jako hlavní charakter používal pouze ruce, a druhým, na který si vzpomněl, byl pan Medvěd. Příběh obsahuje realisticky popsané momenty a skvělý příběh, který dokáže vyděsit. 3. místo. The Russian Sleep Experiment. Tato vcelku jednoduchá creepypasta vypráví o týmu vědců, kteří testují na několika lidech experimentální plyn, který je má udržet vzhůru po 15 dní, avšak experiment se rychle vyjme kontrole. Subjekty postupně začínají být silně paranoidní a stěžují si na silné bolesti a problémy. Po několika dalších dnech již jenom křičí v bolestech a strachu a vědci se k ním již neodvažují přiblížit. Celá creepypasta je rychlá a odsýpá, aniž by se snažila používat zbytečnou výplň, a proto bych ji doporučil lidem, kteří se chtějí trochu bát, ale nemají moc času. 2. místo. Suicide Mouse. Suicide Mouse není ani tak moc příběh, jako spíše jednoduché video s krátkou historií. Jsem si jistý, že každý z vás ví, kdo je Mickey Mouse a i jeho černobílé krátké klipy, ve kterých začínal. Býval veselý, pískal si, tancoval a dělal jiné skopičiny, ačkoliv v tomto krátkém klipu má skloněnou hlavu a prochází opakujícími se ulicemi, smutný a depresivně vypadající. Někteří lidé dokonce i věří tomu, že by se mohlo jednat o pravý klip, který Disney vytvořil narychlo ve svých temných časech. 1. místo. Candle Cove. Candle Cove je skvěle napsaný příběh, a to především tím způsobem, že není psán jako klasická historka či povídka, avšak používá příspěvky lidí na diskuzním fóru, kde uživatelé vyprávějí o vzpomínkách na podivný starý seriál o pirátech nazvaný Candle Cove. Příběh Candle Cove byl o malé holčičce a jejich imaginárních kamarádech pirátech, se kterými prožívá různé záležitosti. Příběh je jednoduchý, realistický a rozhodně jej doporučuji přečíst. Já doufám, že se vám toto video líbilo, protože pokud ano, nezapomeňte dát like, napsat komentář, sdílet, a nebo pokud jste tu noví a toto je první video, které ode mě vidíte, můžete také odebírat pro dalších top 5.